Prima uvádí. Tohle už není éra průmyslu. V podstatě jsme už v éře technologie. Fašisti mají zdroje. My máme představivost. Vytváříme nástroje, kterými si vybojujeme suverenitu. Když posíláme systém do háje, daří se nám trochu uvolnit ten řetěz, kterým nás svazuje. Fašisti se vždycky prezentují jako bílí rytíři v lesklé zbroji, kteří chrání lid před hrozbami, co přijdou, a zbaví nás veškeré tmy čistou bělostností. Tohle je velká lež, protože v jejich hradech vládne korupce. Pravá základna moci je s námi. To my jsme ta tma. Do hloubky webu. V New Yorku začalo soudní řízení, které by mohlo mít potenciálně velice rozsáhlý dopad. Porota může ovlivnit budoucnost soukromí na internetu. Tisíce drog prošlo černými webovými stránkami Silk Road. Vláda překročila své pravomoci, aby získala informace. Tohle jen tak nezmizí. Tohle bude největší stopka něčemu, co v této chvíli existuje. Ledna 2015 bylo zahájeno soudní řízení s obviněným šéfem Silk Road, což je černý trh v oblasti internetu, které říkáme hluboký web. Hluboký web je rozsáhlý. Několika tisíckrát větší než viditelný internet. Ale hluboký web není místo. Jednoduše odpovídá za všechen neindexovaný internetový obsah. Bankovní data, administrativní kódy vlád, společností, univerzit. Jako když se podíváte pod kapotu internetu. Postupem času hluboký web obsadili různé druhy lidí, kteří chtěli terén využívat kvůli soukromí. Tato skrytá část hlubokého webu se nazývá Darknet a je přístupná pomocí softwarové služby Tor, kterou původně vyvinula americká armáda a která je nyní volně přístupná. A zatímco policie a média nám tvrdí, že Tor a Darknet jsou nástroje pro kriminálníky, je důležité pochopit, že je z valné části používají pro dobrou věc vládní agentury, novináři a disidenti po celém světě. V letě roku 2011 se na Darknetu objevila reklama na Silk Road. Silk Road byla undergroundovým tržištěm pro jakýkoliv typ zboží, ale většinou se využívala při obchodu s drogami. Drogové trhy byly na internetu odjakživa, jenže nikdy ne tak důmyslné a jednoduše použitelné. Ale dlouho se v anonymitě neudržela. Stovky tisíc uživatelů navštěvují stránky, které se nedají dohledat a na kterých se prodávají drogy, falešné dokumenty a služby nájemných vrahů. Zde jsou některé ze 13 tisíc položek, které tyto stránky nabízí. Ultračistý kokain, čisté LSD, vysoce kvalitní MDMA, říká se mu Molly, a to vše s dopravou zdarma. Vygenerováno bylo zhruba 1,2 miliardy z prodeje téměř 960 tisíc uživatelů z USA a více než tuctu zemí po celém světě.
Tenhle druh YouTube videí s více než 15 tisíci zhlédnutí každému sdělí, jak si stáhnout nevystopovatelnou technologii Tor, díky které lze získat data z tisíců počítačů po celém světě. Tohle internetové podsvětí podporuje virtuální měna Bitcoin. Díky Bitcoinu lze uzavírat anonymní transakce, které je pro policii téměř nemožné sledovat. Heroin, opium, marihuana, extáze, psychedelické stimulanty, opiáty. A tady jsou oxykodon, dívám se na ně, kodein, černý dechtový heroin. Mají cokoliv budete chtít. Je toho tu prostě seznam jen tak. Neuvěřitelné. Silk Road byl úspěšný hlavně díky kombinaci Toru a Bitcoinu. Bitcoin je technologie, která používá kryptografický kód k vytváření digitální měny. Odesílatel převede svůj bitcoinový kód a skrze účetní systém blockchain dorazí k příjemci. Měna Bitcoin není dokonale anonymní, ale když ji používáte opatrně, zprostředkuje vám koupy online anonymně. Bitcoin byla ideální měnou pro Silk Road, protože nabízí anonymitu a stojí mimo vliv bank a vlád. O Silk Road jsem se dozvěděl díky článku Adriana Chena na Gogru. Myslím, že tento článek o Silk Road informoval, ale svým způsobem je taky stvořil. To proto, že tolik lidí ke stránkám přitáhl. Uživatelská základna Silk Road obrovským způsobem vzrostla. No a od té doby jsem měl pocit, že mi uteklo důležité téma a chtěl jsem, aby bylo další velké téma hedvábné stezky moje. A taky mě tak fascinovala ta komunita, která v Silk Road vznikala. eBay nemá takový druh uživatelské komunity. Tady šlo o opravdu sevřené hnutí lidí. Pouhé její sledování bylo tak neskutečně fascinující. Je to prokazatelně jednorázový obchod s ilegálními drogami, který reprezentuje ten nejneomalenější pokus o prodej drog. Něco takového jsem v životě nezažil. Víte, měli na zádech opravdu veliký terč a dokonce do určité míry policii a zákonodárce provokovali tím, že to prováděli takhle otevřeně. A vlastně je to součástí toho, čím tenhle trh doopravdy je. Nejde tu ani tak o prodej drog, jako o jistý druh vyjádření politického názoru. Říkají, tohle by nemělo být zakázané, budeme si dělat, co chceme a máme k tomu taky technologii. Mediální pokrytí Silk Road bylo založené na zprávách policejních složek a vládních úředníků s malým příspěvkem těch, kteří za trhem stáli. A tak jsme architekty a obchodníky vyhledali pomocí šifrovacích klíčů, které ověřily jejich identitu a zároveň zachovaly jejich anonymitu. Tohle je poprvé, co veřejně promluví. Fóra na Silk Road byly nejlepší komunitou, jakou jsem kdy poznal. Probíhaly tam hromady politických a filozofických diskusí. Jistě děly se tam i nelegální věci, ale šlo o komunitu lidí s podobným smýšlením. Nevypadalo to, jako by měla Silk Road jediného vůdce. Objevovaly se zprávy od administrátora, ale jinak to vypadalo, že službu vytváří sama komunita. A potom, 5. února 2012, po prvním obchodním roce, vydal administrátor oznámení. Potřebuji identitu, která je oddělená od tohoto systému, jehož jsem pouze součástí. Potřebuji jméno. Fanfáry, prosím. Jménové jméno je Strašlivý pirát Roberts. Ty jsi Strašlivý pirát Roberts. S hrdostí. Strašlivý pirát Roberts je jméno smyšlené postavy z filmu Princezna nevěsta a jeho výběr nebyl náhodný. V původním příběhu od Williama Goldmana byl Strašlivý pirát Roberts pseudonym, který se předával z hrdiny na hrdinu. Minulý Roberts šel od řemesla před 15 lety a já jsem Roberts od té doby a jednou to jméno zas předám někomu dalšímu. Tento Strašlivý pirát Roberts, anglická zkratka je DPR, se postavil do čela For Silk Road a předpokládalo se, že je tvůrcem a majitelem. Strašlivý pirát Roberts byl pro mě nejzajímavější postavou celého tohoto světa. Na fórech Silk Road neustále zveřejňoval manifesty, láskyplné dopisy svým uživatelům a liberální filozofická pojednání.
Dokonce existoval i knižní klub strašlivého piráta Robertse, kde hostoval v diskuzích na téma rakouské ekonomiky a filozofie volného trhu. Nikdo nevěděl, o koho jde. Nikdy s tiskem nemluvil. Oslovil jsem ho prostřednictvím jednoho z fór Silk Road v polovině roku 2012, aby si se mnou popovídal. Myslím, že důvod, ze kterého se rozhodl se mnou mluvit, se jmenoval Atlantis. To byly stránky s mnohem agresivnějším marketingem než Silk Road. Zveřejnili video, na kterém byl Atlantis inzerován jako lepší drogový trh hlubokého webu. Takže jsem pak strašlivému pirátu Robertsovi řekl, víš, já ten článek prostě napíšu, buď budu psát o Atlantis, nebo o tobě. A myslím, že proto, že byl chytrý biznismen, si uvědomil, že je čas promluvit. Měl politický názor, který chtěl sdělit světu, což jsem věděl, z toho, co zveřejňoval ve fórech. A na to jsem tak trochu hrál a řekl jsem, může to být způsob, jak sdělit světu, co Silk Road představuje. A to ho lákalo. Po 8 měsících nakonec souhlasil s rozhovorem. Samozřejmě mi o sobě vůbec nic neřekl. Nevěděl jsem, kde žije, jak je starý, prostě nic, co by ho mohlo i vzdáleně identifikovat. Já Silk Road nestvořil, to můj předchůdce. Myslím, že původní myšlenkou bylo propojit Bitcoin a Tor a tím vytvořit anonymní trh. Všechno bylo připravené. Já jen složil části dohromady. S radostí dávám na vědomí, že nejsem první administrátor Silk Road. Byl neuvěřitelně tajnůstkářský, co se týče vnitřního fungování Silk Road a také jeho vlastní identity. Vždyť po něm šly všechny druhy policejních orgánů. Management Silk Road je výsledkem společného úsilí. Nejde jen o to, aby Silk Road bezchybně fungovala. Nejčastěji přichází nejlepší nápady za samotné komunity. Ale řekl mi dost zajímavé věci o tom, jak vidí sám sebe a o tom, jak Silk Road funguje. Nedovolujeme prodávat cokoliv, co by mohlo ublížit nevinným lidem. Například všechno, co je kradené nebo zakázané. Padělané peníze a kupony, kterými se lidé dají oklamat. Také nájemní vrazy a dětská pornografie jsou zakázány. Žádná substance na Silk Road tato nařízení neporušuje. Tohle šlo za hranice legalizace marihuany nebo dokonce heroinu. Chtěl vidět nový vztah mezi jednotlivcem a vládou, kde je vláda paralyzovaná a nemůže kontrolovat, co si lidé kupují nebo co prodávají. V jádru je Silk Road způsob, jak obejít regulace ze strany státu. Stát se snaží ovládat skoro všechny aspekty našich životů, nejen užívání drog. A kdekoliv se to děje, neexistuje možnost žít život podle toho, jak chceme my. Neměl bych to říkat, ale ten strašlivý pirát Roberts mi byl hodně sympatický. Dle mého názoru to byl hodně zajímavý chlap s dost srozumitelnou filozofií. Představoval jsem si ho jako moudrého muže ve středních letech. Ale ne všichni na Silk Road sdíleli jeho liberální filozofii. Ukončení války s drogami byl názor, který komunitu skutečně sjednotil. Jedním z hlavních důvodů, proč strašlivý pirát stránky vytvořil a nechal trh, ať funguje sám a zariskoval, bylo snížení násilí při nakupování drog, protože tak to prostě bylo. A bylo tomu tak kvůli válce proti drogám. Násilí se neobjevuje jen kvůli tomu, že lidé prodávají a nakupují drogy. Násilí je dílem policejních oddělení a federálních agentů. A to nemluvím o násilí, které je pácháno na lidech za oceánem. My jsme původcem té nejhorší šikany, co se drog týče. A faktem je, že nyní 50% země řeklo protidrogovému úřadu, my nechceme, abyste v té válce pokračovali. Tihle lidé potřebují démonizovat drogy. Válka proti drogám je založená na strachu, nejistotě a pochybách. Silk Road není jen další kyberkriminální systém. Tohle byl muž, který se viděl v roli vůdce hnutí. Jedna věc, kterou jsem se při hře na strašlivého piráta naučil, je, že jednání člověka vždycky jedny potěší a druhé k smrti naštve. Máme důležitou zprávu. A nastala chvíle, aby ji slyšel celý svět.
Není to jen o tom získat drogy nebo to vytmavit autoritě, ale postavit se za svá práva jako bytost a odmítat se podvolit, když jsme nic neudělali. Silk Road je dobrým médiem pro tuto zprávu. Vše ostatní je druhotné. Silk Road fungovala hlavně proto, že se strašlivému pirátu věřilo. V jakýmkoliv moment v čase mohl Silk Road uzavřít a zmizet z bitcoiny uživatelů. To se u jiných biznesů na neviditelném webu už stalo. Lidé věřili, že to neudělá, protože v něm viděli opravdového radikálního liberála a kryptoanarchického filozofa. Jehož názory se podobají těm z hnutí Shifropunk z 90. let. Před 25 lety se v okolí San Franciska, pobytek svých členů, setkávala skupina matematiků, kryptoanarchistů a hackerů. Tahle skupina byla známá pod názvem Shifropunkové. Její původní členové nebyli sociálně motivovaní, spíš se zabývali matematikou kryptografické technologie a filozofií anonymity, svobody a soukromí jedince. Vláda vede jasnou politiku přístupu ke všemu psanému textu, což znamená, ať řeknete cokoliv, máte něco uložené na hard disku nebo něco pošlete online, chce k tomu mít přístup, kdo co posílal a pro koho. Shifropunkové byli zásadní pro rostoucí hnutí za anonymitu online. A právě oni se jako první vydali do utajených koutů internetu. Myslím, že pro hnutí Shifropunků byly zásadní WikiLeaks a názor Juliana Assange a Jacoba Applebauma na to, co znamená být Shifropunkem. Nemůžeme věřit vládě, že bude implementovat pravidla, která říká, že bude implementovat. A tak musíme vytvořit skryté nástroje, tajné kryptografické kódy, tak aby vláda nemohla všechny špehovat a používat to k udržení moci. Ať se vláda snaží sebe víc, pokud budou kódy dobré, nebude se moci do naší komunikace dostat přímo. Úřední moc je odvozená forma násilí, ale u kryptografie musí člověk uznat, že žádné množství násilí ještě nikdy nevyřešilo matematickou rovnici. Neznamená to, že vás nemůžou mučit nebo že nemůžou napíchnout váš dům. Znamená to, že když najdou zašifrovanou zprávu, je jedno, že za sebou mají moc úřadu ve všem, co dělají. Tohle hnutí není o zničení zákona. Tohle hnutí není o zničení zákona. Tohle hnutí je o vytváření zákona. Tohle jsou lidi, kteří chtějí vytvořit šifrovací nástroje, které by mohl použít kdokoliv. Je to snaha posunout způsob, jakým internet funguje tak, aby bylo utajení, anonymita a soukromí možností úplně pro všechny. Je to mnohem populističtější hnutí. V bezpečnostním a kryptografickém prostoru existuje komunita lidí, která chce žít ve světě, kde vláda nemůže kontrolovat jejich e-maily, nemůže odposlouchávat jejich hovory a nemůže sledovat, s kým tráví čas. A tak se k tomu snaží vytvářet nástroje, snaží se vytvářet protokoly a služby, které zprostředkují anonymní a soukromé výměny informací. Celé se to odvíjí od touhy žít svobodným životem a od poznání, které je mnohem starší než veškerá technologie, že sledovaný život není skutečně svobodným životem, že zóna soukromí je jádrem lidských hodnot. A tato technologie je dle mého názoru vtělením těchto základních lidských hodnot. A myslím, že lidé, kteří se snaží vytvářet měny, jež jsou osvobozeny od sledování a kontroly vlády a technologie, díky kterým můžete vést skutečně soukromý rozhovor, jsou lidmi, kteří vidí, že technologie může takový prostor vytvářet i ochromovat. Nyní existuje víc šifropunků než kdy předtím. Chtějí naprosto paralyzovat schopnost vlády prosazovat zákon. Chtějí, aby pravidla vytvářela kryptografie na místo vládních orgánů. Cody Wilson vyvinul Liberátora, zbraň, kterou lze vytisknout na 3D tiskárně a která byla během 2 dnů stažena 100 000krát. Když sdělíte padesátníkům, že teď dokážou 3D tiskárny vyrobit zbraně, řeknou, v dřívějším světě se žilo krásně. Chceme otřást všemi základy, zničit všechny základy, morální, etické i politické, které tenhle řád vystavil. Vidět za hranice dobra a zla a moci vše změnit. A proto pro mě byla osoba strašlivého piráta tak zajímavá. Je to liberál? Je tak úžasný, jak tvrdí, že je?
Věří v liberální principy trhu, v boje člověka proti státu a ve všechny principy svobody, nebo je někým jiným? Je někdo, kdo doufám, že je. Kým bych se já sám chtěl stát? Kdo hledá cestu, mechanismus, pomocí kterého se podívá za hranice dobra a zla? A je pyšný na to, kým je, na to, že nám otevřel dveře. Samozřejmě, že neviditelný web bude mít i svou temnou stránku. A pokud budeme chtít povolit tuhle kryptoanarchickou budoucnost, tak každý, kdo na tom pracuje, musí uznat, že revoluci informační svobody, do které se zapojuje, budou provázet hodně ošklivé věci. V srpnu roku 2012 jeli obchody naplno. Silk Road se stala prosperujícím neregulovaným černým trhem. Toto používání internetu bylo obrovskou hrozbou pro vládu. Větší než jen prodej drog. I jako člen bezpečnostních složek bych nevěděl, kam mám jít, abych si koupil crack nebo heroin na ulici. Ale vím, kde bych ho našel online. Jen si stáhnu nějaký software a jsem tam a drogy si takhle můžu velice jednoduše koupit. Odkdy se mládež zajímá o každodenní příchod pošty, nervozita mladíka vzbudila v jeho matce podezření. A když přišla pošta pro jejího syna, našla v ní karton DVDček a v něm bylo něco navíc. Pytlík s bílým krystalickým práškem. A tak svého 14-letého syna konfrontovala a jejich životy se navždy změnily. Nikoho to příliš nezajímalo až do chvíle, kdy senátor Schumer řekl, s tím musíme něco udělat. Žádám protidrogový úřad a ministerstvo spravedlnosti, aby stránky zavřely, než budou napáchány další škody. Když se zamyslím jen nad tím, co se musí udělat, aby se vůbec případ otevřel, tak dospěju k názoru, že by to celé nezačalo, kdyby jeden senátor neřekl, na tohle se musíme podívat. Dnes FBI uzavřela nejsofistikovanější internetové stránky biznisu, který prodává tvrdé drogy, a to včetně heroinu, kokainu a LSD. Ten, kdo se chtěl na tyto stránky dnes přihlásit, našel zprávu, stránky zrušeny. Šlo o sofistikovanou elektronickou kouřovou clonu. Akce trvala téměř 2 roky. Podařilo se jim stránky infiltrovat a uskutečnit několik nákupů pod utajenou identitou. Tajemný strašlivý pirát Roberts byl zatčen na nejméně pravděpodobné lokalitě. V místní knihovně v této sanfranciské čtvrti. FBI zabavila 3,6 milionů dolarů v bitcoinech, což je nejvyšší zabavené množství v historii. Když se v říjnu objevilo to trestní oznámení, popisovalo 29-letého kluka jménem Ross Ulbricht. Nejenže tvrdili, že vedl celou konspiraci miliardového černého trhu a obvinují ho z pašování drog a praní špinavých peněz, ale také z počítačového hackerství, což jsem si se Silk Road nikdy nespojoval. Ale pak jsem zjistil, že součástí trestního oznámení bylo také obvinění z toho, že připravoval vraždy potenciálního informátora a vyděrače. Zdá se, že nejméně jeden uživatel Silk Road hrozil, že zveřejní identity tisíce ostatních. Vyšetřovatelé tvrdí, že se Ulbricht snažil o organizaci vraždy na objednávku a potenciálnímu nájemnému vrahovi nabízel 150 tisíc dolarů a tvrdil, takové chování je neodpustitelné, zejména tady na Silk Road. Anonymita je posvátná. Tohle nebyl ten strašlivý pirát Roberts, jakého jsem si představoval. Myslím to spojení mezi Rossem Ulbrichtem, který byl podle četných důkazů spojen se Silk Road. Vždyť mu zabavili notebook ve chvíli, kdy byl na Silk Road napojen. Chytli ho přímo při činu, ale tyhle dvě osobnosti, to se mi zdálo až příliš schizofrenické. Bylo pro mě obtížné uvěřit, že se jedná o jednu a tu samou osobu. Takže FBI celé vyšetřování založila na myšlence, že strašlivý pirát Roberts je Ross Ulbricht? Přesně, protože i on se snažil svou identitu na těch stránkách zakrýt. Takže jejich prvním úkolem bude ho s určitostí ztotožnit s osobou, která stránky provozuje. Jakoby se to stalo včera. Byl jsem na počítači. Zrovna jsem koukal na Facebook.
A vidím kámoše, o kterém vím, že ho zajímá Bitcoin a kryptoměny a takovéhle věci. A najednou sdílel článek s titulkem Ross Ulbricht zatčen. A tak se připojím na G-chat a ptám se Lynn, můžeš mi prosím nějak vysvětlit, co se to děje? Prostě jen tak koukám na Rossovu fotku, jak ho zatýkají. Co je to? A ona říká, bohužel my nevíme, okamžitě se vracíme z Kostariky. Naprosto mě to odrovnalo. Ross William Ulbricht vyrostl na předměstí Austinu jako jediný syn Kirka a Lynn se starší sestrou Kaylee. Byli semknutou rodinou střední třídy. Ulbrichtovi si vydělávali nájmem nemovitostí, které vystavili na pobřeží Kostariky. Ross byl nadšený turista, byl scout jako jeho otec a byl velmi nadaný matematik. Ross získal plné stipendium na Texaské univerzitě v Dallasu, kde studoval fyziku. V roce 2006 dokončil studia a získal další stipendium, tentokrát na Penn State, obor materiálové vědy a inženýrství. A právě na Penn State se Ross začal vážně zajímat o libertarianismus, zejména o práci Ludwiga von Misese a rakouskou ekonomickou školu. Ale když Ross v roce 2009 dokončil magisterské studium, začal měnit své životní plány a řekl své matce, že už se nechce věnovat vědecké kariéře a místo toho bude podnikatelem. Ross se přestěhoval zpátky do Austinu a otevřel si antikvariát. Část výdělku šla na městský program pro mládež a zbylé knihy vězeňskému programu gramotnosti. Pamatuju si, že když jsme se naposledy viděli, byli jsme na kávě, tak říkal, že by si přál, kdyby se na škole dal do bratrstva. A já si pamatuju, že jsem řekl, no to mě překvapuje. Já jsem tomuhle pohledu tak docela nerozuměl. A vzpomínám si, že jsem si říkal, on se tolik soustředil na studia, že si možná nestačil vybudovat takové sociální zázemí, jaké by si býval přál. Ale co se týče toho, jak jsme vnímali svou budoucnost, tak si myslím, že jsme měli oba silnou touhu kontrolovat vlastní osud. Stejně jako když otevřel ten antikvariát, bylo to naprosto přirozené. Ani jsem se nad tím nepozastavil a přitom existuje plno lidí, kteří by si vlastní firmu nikdy neotevřelo. Ale Ross? Jistě, proč ne? Obchody ale nešly a Ross byl nucen firmu zavřít. A jako kdyby jeho zpráva na LinkedIn měla být předzvěstí, Ross měl jakési zjevení, co se týče jeho další cesty. Napsal. Nyní se mé cíle změnily. Chci použít ekonomickou teorii jakožto nástroj ke zničení nátlaku a agrese proti lidským bytostem. A proto vytvořím ekonomickou simulaci, aby lidé měli osobní zkušenost s tím, jak by vypadal život ve světě bez systematického používání síly. Od konce roku 2010 se Ross stal volnomyšlenkářem, opustil rodiče a přestěhoval se ke své sestře do australského Sydney, aby se pak opět vrátil do Austinu. Během tohoto období byl Ross nezaměstnaný, jen občas pracoval na externích projektech počítačového finančnictví. Já jsem René Pinel a je mi 29. Je 6. prosince 2012 a jsem v Židovském muzeu moderního umění. Jsem tady se svým nejlepším kamarádem. Rossi, jak to, že teď žiješ v San Francisku? Ty jsi mě tak dlouho přemlouval, až jsem řekl, tak jo, přijedu. René mi zavolal a říkal, Rossi, přijeď, mám pro tebe skvělou příležitost. A já říkám, dobře. A on na to, něco tu v San Francisku rozjíždím. Chci, abys u toho byl. A čím víc jsem zvažoval pro a proti, tím víc mi to přišlo jako osud a jako správná věc. No a tak jsem si koupil letenku a za 14 dní jsem stál na jeho prahu. Když se Ross Ulbricht stěhoval z Austrálie do San Francisca, Silk Road už byla online a stabilně rostla. Takže přirozeně upoutala pozornost federálních represivních složek, zejména sekci oddělení vnitřní bezpečnosti, neboli HSI, která sídlí v budově celnice v Baltimoreu v Marylandu. Máte poštovní inspektory v Seattlu,
na celníky a hraniční patrolu a ti všichni naráží na zásilky ze zahraničí, které jsou plné drog a plné peněz. A mají společného to, že všechny vedou zpátky k Silk Road. A ve stejné době je tu také určitý počet nezávislých vyšetřovatelů, kteří sledují různá vodítka, ale pokaždé je to zavede zpátky na jedno jediné místo. New Yorkské oddělení kybernetické kriminality FBI zahajuje vlastní vyšetřování, které vede agent Chris Tarbell. Součástí týmu byli lidé, kteří byli online 24 hodin denně a hledali a sbírali i malinkaté částečky důkazů. Informanti byli aktivováni. Stránky Silk Road se vždy hemžily členy represivních složek, kteří vystupovali jako prodejci a kupující. Na začátku roku 2012 se tým HSI spojil s FBI a také s protidrogovým úřadem kvůli operaci s krycím jménem Marco Polo, jež měla za úkol vniknout do svatyně Silk Road. V lednu 2012 mi skonfiskovali zásilku z Číny. Pokračoval jsem dál jako by nic, což bylo dost hloupé. 28. června 2012 u mě provedli razii. Nezadrželi mě, místo toho mě posadili do dodávky venku. Zadržení za účelem vyšetřování. Do vězení jsem nešel, nikdy mě nezatkli ani neobvinili, protože moje zabavené počítače pro ně měly větší cenu, když jsem neseděl za mřížemi. To samé udělali s dalšími a vybudovali si vlastní ring organizovaného zločinu. Operace nabrala na síle, když se tajnému agentovi, který používal přezdívku NOP, údajně podařilo navázat přímý kontakt se strašlivým pirátem Robertsem. NOP si u piráta Robertse stěžoval na malou velikost obchodů, které se uzavírají na Silk Road. Když jdeme pod 10 kilo, ani to nestojí za to, napsal agent. Pirát měl Nobovi sehnat kupce a obrátit se na jednoho ze svých nejdůvěryhodnějších partnerů, kterým byl Chronic Pain, aby obchod uzavřel. Chronic Pain byl už od začátku jedním z administrátorů Silk Road a také přispíval do diskuzních fór, která s ním sdílela vizi Silk Road jako prostředku na snížení násilí při obchodu s drogami. Aby mohl obchod zprostředkovat, dal Chronic Pain informátorovi svou adresu. Federální agenti okamžitě Chronic Paina zadrželi v jeho domě Salt Lake City a odhalili, že kriminálníkem je tento 47-letý muž s rodinou Curtis Clark Green. Chytíte kriminálníka a co se dělá u typického drogového případu? Snažíte se ho jako svědka přetáhnout na svou stranu a tady měli štěstí, že chytli jednoho z administrátorů. Green měl přístup do zpráv a finančních účtů jiných uživatelů, a to včetně strašlivého piráta Robertse. Musím předpokládat, že bude zpívat, napsal pirát Nobovi. Rád bych ho nechal zbít. Další den prý údajně napsal. Mohl bys změnit objednávku z mučení na popravu? Vražda byla zinscenována, fotografie zkrvaveného Curtisova těla byla odeslána pirátovi, který za ní zaplatil pomocí bitcoinů. Celkový počet vražd na objednávku bude 5, a to včetně objednávky vraždy vyděrače, podvodníka a dokonce i smlouvy z Hells Angels. Jména dalších dvou obětí byla fiktivní a úřady nemají žádné důkazy o vraždě, která by proběhla. Údajný pokus o vraždu Curtise Greena úřadům umožnil vznést obvinění proti strašlivému pirátovi, a to z drogových zločinů, pokusu o vraždu svědka a z vraždy na objednávku. Úřady samozřejmě stále ještě netušili, kdo strašlivý pirát Roberts je. A tak tajní agenti nadále s pirátem komunikovali a pirát jim nadále odpovídal. V červnu roku 2013 se rozpřestěhoval do bytu, který našel na Craigslistu. Pro nové spolubydlící si říkal Joshua Terry. V té samé době agent IRS Gary Allford vyšetřoval Silk Road a pomocí Google se mu podařilo narazit na starý e-mail z viditelného internetu, ve kterém se mluví o spuštění Silk Road. Tento e-mail propojil s účtem, který vlastnil Ross Ulbricht. O měsíc později celní inspektoři zabavili na kanadské hranici balík s falešnými doklady s fotkami Rose, určeným na jeho domácí adresu. Rose v jeho bytě navštívilo několik agentů Úřadu vnitřní bezpečnosti. Agenti Rosovi předali falešný kalifornský řidičský průkaz, na kterém byla jeho fotka, ale jiné jméno. Ulbricht popřel, že by falešné doklady byly jeho, a agenti odešli.
Když někoho podezříváte z toho, že je součástí rozsáhlého kriminálního podniku, tak je výlet do bytu toho člověka s nějakými důkazy, třeba falešnými doklady, důležitý, protože toho člověka vidíte tváří v tvář. Možná z něj při rozhovoru dostanete nějaké informace a možná ho vezmete do vazby. Občas je lepší počkat a vzít to celé z mnohem globálnějšího hlediska. Protože v mnoha případech jde o víc, než jen o nějaké falešné doklady. Další velký zlom v případu byl dosažen kybernetickým krimitýmem FBI. Lokalizovali servery Silk Road v Německu a na Islandu. Jak byly tyto servery lokalizovány, je kontroverzním tématem, ale FBI měla svou kopii serveru Silk Road a doufala, že se jí podaří odhalit strašlivého piráta Roberce. Přišlo mi, že je někde v systému chyba. Nebyl jsem si jistý, kde, ale věděl jsem, že tam je. A tak jsem zavolal svému partnerovi a řekl mu, musíme rychle co nejvíc vydělat a vypadnout. Během roku se chicagskému agentovi vnitřní bezpečnosti jménem Jared Derjegian podařilo Silk Road infiltrovat a nyní byl na pozici respektovaného moderátora jménem Cyrus. Ross se díky důkazům, které ho pojeli ke vzniku Silk Road, incidentu s falešnými doklady, stal jedním z hlavních podezřelých. 1. října se rozjela operace připravená ve spolupráci Derjegiana z vnitřní bezpečnosti a Tarbellovým týmem FBI. Derjegian podle své výpovědi zjistil Rossovu novou adresu a pomocí svého pseudonymu Cyrus inicioval konverzaci na Silk Road s pirátem Robertsem. O chvíli později Ross vešel do knihovny v Glen Park, aby použil zdejší Wi-Fi. A ve chvíli, kdy Derjegian viděl, že je pirát Roberts opět nalogovaný, dal Tarbellovi a jeho týmu povel k akci. Takovéhle vzrušení si nemůžete koupit ani na Silk Road. Všechny drogy, které se na těch stránkách dají koupit, nejsou nic proti chycení toho chlapa. Ross byl zadržen předtím, než stačil svůj notebook zašifrovat. Údajně byl stále ještě nalogovaný na administrativní panel Silk Road. Byl pro uživatele drog andělem, protože byl velice technicky nadaný. Byl schopen dokonale skrýt jak stránky, které vytvořil, tak prodej ilegálních drog, které na jeho stránkách prodejci nabízeli. V zahlazování stop byl mistr. Stránky Silk Road byly zabaveny a staženy a proti několika klíčovým partnerům a obchodníkům byla vznesena obvinění. Ross byl držen přes měsíc ve věznici v Oaklandu a čekal na přesun do New Yorku. Rossova rodina sehnala více než $1 000 000 na kauci. Ale obžaloba tvrdila, že vzhledem k údajným vraždám na objednávku je příliš nebezpečný a tak byla kauce zamítnuta. Nebylo to správné rozhodnutí. Žádné riziko útěku nehrozilo a nebyl pro nikoho nebezpečný. To, že by řekl, objednávám si vraždu někoho, je naprosto směšné. Spíš bych pochopil, kdyby to zinscenoval jeden z agentů vnitřní bezpečnosti. Někdo egoistický, maniakální, šílený. To bych pochopil. Účet piráta používalo víc lidí? Já věřím, že to byly nejméně dva další lidé. Ne-li tři, tedy v jednu dobu. Je to jedno. To proto přišli s tou pitomostí. S vraždou na objednávku. Ale víte, je do toho zapletený senátor a plno dalších. Takže ho usmaží. Data ze serveru Silk Road obsahovala interní soukromé zprávy, které odhalily, že stránky vedl kolektiv mnoha lidí. Jeden kupec jménem Variety Jones byl aktivní od spuštění Silk Road. Jones vydal mnoho nařízení, která se týkala chodu. Dokonce nařídil administrátorovi, aby osobnost strašlivého piráta vytvořil. Ale Ross Ulbricht zůstal primárním podezřelým celého šetření. Ross byl držen více než rok v metropolitním detenčním centru v Brooklynu, kde čekal na svůj soud. 6 týdnů z toho strávil na samotce. Ross tvrdil, že je nevinen a popřel, že by byl strašlivý pirát Roberts. Zahájení soudu bylo určeno na 10. listopadu 2014 v New Yorku. V případě, že by byl usvědčen, hrozil Rossovi trest minimálně 30 let a maximálně doživotí. Natáčíš to?
Je to pěkný chlupáč. Takhle velcí pavouci jsou většinou... Já bych ho někam vypustil. Tak kde je? Víte, pro rodinu je to moc těžké. Opravdu. Zejména, když toho člověka tolik milujete a věříte v jeho nevinu. A k tomu máte za oponenta takového neporazitelného Goliáše. Není to jednoduché. Je to podobné, jako prožít smrt. Nejdřív, že to není možné, a potom, že je to pravda. Projdete si takovým šokem. Jeho táta, můj manžel, se snaží starat o náš biznis, abychom měli z čeho žít. A jeho sestra žije v Austrálii, ale také se snaží pomáhat. Jsem Rosova sestra a mohu vám říct, že byl celý život čestný a pravdivý muž. Když jsem slyšela o jeho zatčení, byla jsem v šoku, ale ještě větší rozčarování jsem cítila z toho, co o něm média píšou. Víte, čtu články od lidí, kteří nemají ani ponětí o tom, kdo je. V médiích už byl souzen a odsouzen. A to nebylo dokázáno nic. Já nevím, co se v téhle zemi stalo s presumpcí neviny, ale je to přece jedno z našich ústavních práv. Ross mi tuhle fotku poslal asi před týdnem. Je na ní on ve vězení asi před 2 týdny. Asi občas chodí a fotí vězně pro jejich rodiny. Vede se mu dobře, tedy vzhledem k tomu, co se dá za takových okolností očekávat. A konečně po 5 měsících odkladů má přístup k dokumentaci, k důkazům, které má obžaloba. A tak velmi tvrdě pracuje a vše si pročítá. Pořád se obžaloby ptáme, jak jste našli ten server, ale oni nic neříkají. My musíme vědět, jak našli ten server, abychom zjistili, jestli nebyla porušena Rossova práva. A jak můžeme vědět, že nebylo manipulováno s důkazy a podobně, když nehodlají sdělit, jak našli ten server? V tomhle případě proběhlo už 14 prohlídek a zabavení, což je jak hledání naslepo v majetku člověka. V podstatě se hrabou ve všech věcech, aby zjistili, jestli na něco náhodou nenarazí. Když se to trestní oznámení v říjnu objevilo, tak myslím, že se podpůrci strašlivého piráta Robertse a Silk Road prostě rozutekli. Protože najednou vypadalo to, co se zdálo být idealistickou komunitou postavenou na pacifismu a libertariánském volném obchodu, jako krvavá kriminální konspirace. A chlap, který by asi jinak byl, řekněme, politickou celebritou, který by měl řadu stoupenců, toužících po jeho svobodě, byl okamžitě považován za vyvrhele. Byl viděn jako kriminálník. Je zde hodně nepřímých důkazů, pokud je chcete takto nazývat. Ve hře je hodně technických aspektů. Vlastně se to celé tak trochu zbláznilo. Jedna věc je zrušení drogového trhu online a druhá je navrch přišít v člověku několik vražd na objednávku. Je to dost přitažené. Tento 29-letý podnikatel měl druhý tajný život digitálního drogového lorda. A tvrdí, že si žil stejně jako hlava drogového kartelu. Nemusíte znát moc filmů na to, abyste si všimli rozdílu mezi Rossem Ulbrichtem a drogovým bosem. A potom, když konečně zveřejnili obžalobu, najednou ta obvinění z vražd na objednávku zmizela. A zbylo jen pašování drog, praní peněz a počítačové hackerství. Přednesli 6 obvinění. Použili je proti němu při řízení o propuštění na kauci. A najednou, o 2,5 měsíce později, je žalobce vůbec nepoužil. Namísto toho to nazvali trestným činem bez obvinění. Jestli je něco trestný čin, má být člověk obviněn. A pokud ne, tak proč to vůbec zmiňují? Protože jde o ovlivňování poroty. Nemají důkazy. A jen ho tím očernují. Oni chtějí porotě představit někoho, koho nelze spasit. Je to taktika, kterou chtějí otrávit atmosféru, aby se porota nesoustředila na obvinění, ale právě na tu atmosféru, kterou vytvořila vláda. Odvede tím pozornost, takže přestože budou důkazy slabé, předpoklad neviny je obžalovanému už předem odepřen. Namísto toho je zaměřen na vládu, protože tam někde v neviditelnu číhají nebezpečné věci, které bychom ani neměli nikdy spatřit.
Vláda tudíž nemusí nic bezvýhradně dokázat, protože porota je naočkována způsobem, který je toxický vůči nestrannému hodnocení důkazů skutečných přednesených obvinění. Předtím byla součástí obžaloby i vražda na objednávku, ale nyní už není. Jenže obvinění nikam nezmizelo, je součástí něčeho, co oni nazývají činem v rámci konspirace prodeje drog. Takže ho tím pouze přetvořili na nástroj, kterým podpoří širší drogovou konspiraci, aby ho buď dostali k soudu, nebo aby se dohodl. Mně to přijde docela jako podvod. Vláda ho obvinila téměř neformálním způsobem z vraždy, takže když ho nakonec obviní z těch nenásilných činů, bude pořád působit jako násilný kriminálník. A myslím, že to byla dost efektivní taktika pošpinění portrétu Rosse Ulbrichta. Od Rossova zatčení s ním byl v pravidelném kontaktu jeho nejlepší kamarád René Pinel. René odmítal dávat rozhovory ze strachu, že budou použity k poškození Rossova případu, ale souhlasil, že na mé otázky odpoví e-mailem. Já jsem malá konev konvička. Tady je mé ucho a hubička. Když se nažavím, tak se rozječím. Čapni mě a nalij mě. Kvůli závažnosti obvinění nebylo možné s Rossem udělat rozhovor z vězení. A tak nám zbyly jen jeho osobní fotografie a filmy. Ale na základě vyčerpávajících diskuzí s jeho přáteli a rodinou a se znalostí Rossovy životní dráhy od fyziky a inženýrství přes malý domácí antikvariát bylo dost těžké uvěřit, že by mohl být jediným mozkem Silk Road, rozsáhlého komplexu internetových služeb s více než milionem uživatelů po celém světě. Ross byl bystrý a vzdělaný muž se zájmem o libertariánskou ekonomickou teorii, která je patrná z mnoha příspěvků strašlivého piráta Robertse. Ale neměl žádnou zkušenost s počítačovým kódováním nebo vedením velkých internetových společností. Tak co Rosse spojuje s tím, co víme o strašlivém pirátu Robertsovi? Pirát Roberts byl motivován pacifistickou filozofií a plánem na vytvoření prostoru pro obchod bez obětí. Takový étos si vzali za svůj architekti a obchodníci na Silk Road a prorůstala skrze celou její komunitu. Existovali lidé, kterým jsem odmítal prodávat, protože se mi nezdáli dost dospělí na to, aby zvládli užívání drog, kteří toho ještě dost nevěděli. Znáte to. Nejdřív začni s trávou, zkus to. Pak se ke mně vrať a já ti možná něco dám. Nechci být ten, co tě připraví o panenství a potenciálně tě přitom zabije. Zejména u heroinu jsem dával dost velký pozor na to, komu ho prodávám, protože byl hodně čistý. Silk Road se zdála být úspěšným experimentem ve vytvoření pacifistické komunity, na kterou dohlíží vůdčí postava. Ale hluboké ideály strašlivého piráta Robertse byly v rozporu s obviněním z vraždy na objednávku. Podlehl pirát korupci a otočil se zády ke svému pacifistickému mandátu na snížení násilí. Existovali i další lidé, kteří používali pirátův účet? A nebo je na těchto údajných vraždách na objednávku bez oběti něco pravdy? Neznáme ten prvotní důkaz, který při vyšetřování federály zavedl až do Sanfranciské knihovny, kde byl Ross Ulbricht zatčen. My jen víme, že v určitý moment se jim podařilo lokalizovat servery Silk Road a datové centrum na Islandu a okopírovat je. Okopírovali všechny jejich data a zabavili je.
Celá myšlenka Silk Road se odvíjela od toho, že Tor chrání její fyzické umístění. A tak by bylo velice těžké lokalizovat počítače, které ji spravovaly. Takže tajemství toho, jak se FBI, protidrogový úřad nebo Národní bezpečnostní agentura dostali k těmto serverům, zůstává neodhaleno. Vlastně se neobjevuje ani v žádných legálních dokumentech kolem soudu s Rossem Ulbrichtem. Myslím, že se na to obhajoba zaměřila, protože vláda o tom mluvit nechce. A jestli tomu tak doopravdy je, není zde konflikt se čtvrtým dodatkem? Má vláda právo používat techniky hackerů, aby se dostala k důkazům proti podezřelému ze zločinu? A pokud ano, jaká povolení k tomu potřebuje? Protože pokud došlo k nějakému porušení čtvrtého dodatku, pak může být ta úplně prvotní část vyšetřování, co vedla k celému řetězci událostí, včetně zatčení Rosse Ulbrichta, pro obžalobu dosti problematická, protože může pošpinit každý důkaz, který následně našli. Vláda žalovala jiné lidi za to, co v tomto případě sama provedla, to jest proniknutí pod veřejnou fasádu stránek. A také tvrdila, že získávání informací pomocí vyspělého počítače, které nemají být veřejnosti přístupné, je činností, která je v rozporu s federálním zákonem. Proto pořád dokola říkají, my jsme nic špatného neudělali, my jsme nic neporušili, protože dobře vědí, co je v sázce. Vždyť za to ty samé lidi odsoudili. A vládnímu přísežnému prohlášení agenta Tarbella o tom, jak se dostali k serverům Silk Road, snad nikdo z internetové komunity nevěří. Tarbellovo tvrzení zní, slušně řečeno, tak trochu ne zcela pravdivě. Záleží na tom, jakého druhu experta se zeptáte, ale odpověď bude někde mezi tak trochu odkloněno od pravdy, až po obrovskou hromadu hovězího exkrementu. Podle Tarbellova vysvětlení seděl za svým počítačem a snažil se navštívit Silk Road. Když byl z ničeho nic Turingův test CAPTCHA přenesen v nešifrované formě a on najednou viděl balíčky IP adres vedoucí přímo k serveru. A tak se připojil k tomu serveru a zadal CAPTCHA. Hra skončila, našli konečný server. Bohužel tohle je hra naschovávanou s pravdou. Protože podle dostupných záznamů, které také dostala obhajoba, nenašel Tarbell obrázek CAPTCHA, ale stránku PHP MyAdmin. Server něco posílal viditelným internetem, ale CAPTCHA to nebyl. Takže Tarbellova výpověď se neshoduje s vlastními důkazy FBI. Nabourali se do serverů a pak už si mohli dělat, co chtěli. Když vezmeme v úvahu tlak úředníků, je téměř jisté, že to tak i udělali. Je pravděpodobné, že ho tak odhalili. Vždyť pracoval s Torem. Pracoval s technologiemi, které jsou předmětem šetření Národní bezpečnostní agentury, což odhalil Edward Snowden. Předpoklad, že existuje paralelní konstrukce, je opodstatněná. Všichni víme, že stát rozdává karty. Bylo by naivní si myslet, že tohle nebyla možnost, kterou měl k dispozici. Když něco chtějí, tak toho také i dosáhnou. Problém je to, zdali mohl agent udělat to, co tvrdí, že udělal. Podle teorie, kterou přednesli ve výpovědi jednotlivých agentů, kteří byli součástí, byli schopni zmanipulovat část serveru tak, aby vyplivnul adresu, kterou neměl. A ta adresa je zavedla na Island. A zdejší server hostoval skrytou službu Silk Road. Pravdu se nedozvíme, dokud nebudeme u soudu a možná i nikdy. Vždycky je třeba udržet rovnováhu mezi snahou dostat se svými technikami šetření kupředu a zajištěním, že zároveň nejsou porušena ničí práva. Je třeba zůstat uvnitř hranic zákonných pravomocí, protože když tu hranici překročíte, tak vaše důkazy zamítnou a vy můžete vystavit riziku celé vyšetřování. Agentury se zřejmě pokusí stoupnout si přímo na tu dělící čáru. Možná si trochu ušpiní nohy křídou, ale nepřekročí ji. Rossův právník připravil návrh na zamítnutí celého případu na základě sporného zabavení serveru Silk Road a tvrdil, že povolení těchto důkazů by porušilo klientova práva daná čtvrtým dodatkem.
ale také by určilo precedens v oblasti práv na soukromí. Soudkyně Catherine Forestrová dala zapravdu obžalobě s tvrzením, že Tarbellova výpověď je přijatelná a návrh byl zamítnut. Zákon o prohledávání a zabavení v digitálním věku skutečně nemá stejná omezení jako ve fyzickém prostoru. A vidíme to nejen u zákona o prohledávání a zabavení. Jaká jsou pravidla toho, že někdo přijde a zabaví vám počítač? Jaká šetření mohou provádět, když mají váš počítač k dispozici? Můžou si vzít prostě všechno. Lidé sebou dnes nosí telefony, které v sobě skrývají celý jejich život. A když vám ho teď zabaví, tak se bezpečnostní složky chovají, jako by jim všechno, naprosto všechno, co na tom přístroji najdou, včetně hesel do vašich účtů, do kterých se ze svého přístroje přihlásíte, bylo k dispozici. Pokud obžalobě projde toto nedovolené zadržení amerických dat společně s těmi zahraničními, může to znamenat dlouhodobě trvající precedens toho, jak čtvrtý dodatek funguje v digitálním věku. Myslím, že to bude nakonec ten nejtrvalejší efekt Silk Road. V podstatě to, co se děje na poli trestního práva, je, že v určitých velkých případech se změní pravidla pomocí výjimek na úkor ústavní ochrany a když se to jednou stane, určí se precedens, který velice rychle pronikne do různého druhu obyčejných případů, kde prostě účel světí prostředky. A najednou je rozšířený. Průměrný občan si může říct, proč by mě to mělo zajímat. Já si po internetu drogy nekupuju, nikdo koho znám. Ale nejde jen o to. Žijeme v demokracii a informovaný občan chápe, že má právo na soukromí a že ho čtvrtý dodatek chrání proti neopodstatněnému prohledávání a zabavování. Informace musí být zašifrované. A to je pravda v případě velkých společností i jednotlivců. Takže ti, co tvrdí, že by informace neměly být zašifrované, by sice ulehčili práci bezpečnostním složkám při boji, ale zároveň by dali zbraně do rukou kybernetickým zločincům. Samozřejmě, že dává smysl, že zločinci byli spolu s paranoiky mezi prvními, kdo začali nové nástroje a služby využívat. To ale neznamená, že oni jediní tyto služby využívají. Znám celou řadu novinářů, kteří komunikují přes Tor. Ale pro lidi, kteří jsou proti této technologii, je ten fakt, že ji používají zločinci, skvělým způsobem, jak ji demonizovat. Určitě jsou ve Spojených státech lidé, kteří si myslí, že vláda nic špatného nedělá. Není to něco, oč by se člověk musel nutně zajímat nebo se toho obávat, dokud se sám nestane terčem. Mnohem nebezpečnější, než kdy mohou být jakékoliv stránky, je to, co se z naší vlády stalo a jakým způsobem pracuje. Tím se vracíme k otázce, jestli se vláda pokouší přistupovat k internetu odlišně, aniž by přitom musela respektovat zákonná nařízení. Nejvyšší soud dokázal, že s tím nesouhlasí. V případu Riley versus Kalifornie, kdy mu byl nelegálně prohledán telefon. Může zde být nastaven precedens, který by omezoval jejich schopnost porušovat naše práva. Někdo se ptal, jak se změnily její politické názory. Protože najednou stojí uprostřed témat, která se týkají nástroje Tor, bitcoinů, války s drogami, anonymity online, šifrování. Musela se vzdělat v mnoha oblastech, a to nejen v oblasti právního systému, ale v tomhle případě také, co se týče technologií. Po roce stráveném ve vězení byl Rossův soud odložen o 2 měsíce na základě tvrzení, že mu obžaloba teprve dodala důležité důkazy, které si potřebuje prostudovat. FBI uzavřela to, co nazývá nejsofistikovanější kriminální tržnici na internetu. Ovšem, možná opět ožívá. Zatčení Rose Ulbrichta a uzavření Silk Road nemělo na čísla prodeje drog žádný vliv. Okamžitě se objevila řada nových černých trhů. A to včetně znovu otevření Silk Road, kterou vede někdo, kdo si opět říká strašlivý pirát Roberts. A stejně jako předchůdkyně Silk Road, i tentokrát se nese v duchu filozofie snížení násilí při obchodu s drogami. Strašlivý pirát tweetuje. Silk Road pod mým dohledem nikdy nikomu neskřídí ani vlas. Kdybychom to dopustili, nejsme o nic lepší.
Nový strašlivý pirát Roberts mi řekl, že tu nemůže být na pořád, ale že si je jist, že po jeho odchodu převezme pochodeň někdo další. Můžete zničit člověka, ale myšlenku zničit nelze. V té době se objevily statistiky, které potvrzovaly, že první Silk Road úspěšně splnila svou misi snížení násilí. Na začátku tisíciletí jsem pracoval u baltimorské policie a dva z mých strážníků zemřeli v ulicích rukou drogových dealerů. A pak tu byla zavražděná sedmičlenná rodina Dawsonových na Prestonské třídě. Zabili matku, otce a pět dětí. A tak, jak léta na začátku milénia postupovala, začal jsem o tom přemýšlet z hlediska násilí a pomalu jsem si uvědomil, že naše politika prohibice drog je z hlediska veřejné bezpečnosti kontraproduktivní. To, k čemu jsem chtěl vždy přispívat, což je bezpečnost v našich sousedstvích, jsem vlastně zhoršoval. A našel jsem velké množství policistů, soudců, trestních žalobců a agentů protidrogového úřadu a FBI, kteří se mnou souhlasí. Kdyby se v Baltimoru drogy přesunuly z ulic online, pane bože, víte, o kolik méně střelby bychom tu každoročně měli? O kolik méně vražd? Za prvé, kupec už by nemusel chodit do temných uliček, na nebezpečná místa, aby se s prodejcem setkal. Nákup po internetu, kde je zboží přivezeno až k vám, to eliminuje. Jedna věc, kterou trh online nabízí, je to, že prodejce je mnohem zodpovědnější vůči kupci. Protože je tu jedna zajímavá inovace a tou je celý systém hodnocení, kdy mohou kupci hodnotit prodejce a položky, které na těchto tržištích nakoupili. A proto jsou prodejci v přístupu ke kupcům mnohem zodpovědnější a kupec má tak možnost hodnotit kvalitu, čistotu a účinnost drogy, kterou si kupují. Tyhle transakce jsou pro kupce mnohem bezpečnější. Ale my ty trhy zavíráme, nebo se spíš pokoušíme zavírat, protože se jich nikdy nezbavíme. Válku proti drogám vedeme už 40 let. A co se od té doby změnilo? Na začátku tu byly jen kartely a organizovaný zločin. Dnes má tento průmysl obrat 322 miliard dolarů. Novým hráčem je také korporátní Amerika. Soukromé věznice, nápravné americké korporace. Přibližně před rokem dali 675 milionů dolarů svým akcionářům v dividendách. Společnosti na testování drog se staly součástí multimilionového průmyslu. A na kom testují? Na těch, kteří jsou ve věznicích nebo pod kontrolou našich programů trestní justice. Takže vydělávají velké množství peněz. A co represivní složky? I ty vydělávají tuny peněz. Vládní program 1033, v rámci kterého získáváme obrněná vozidla, samopaly a veškeré přebytečné vojenské vybavení, je tu kvůli válce s drogami. Během let jsme zpozorovali obrovský nárůst byrokracie kolem války s drogami i kolem trestního stíhání. Máme tu agenturu na potírání drog, odbor národní drogové politiky a je tu také sebezájem, který je zakořeněn na mnoha místech jako FBI a protidrogovém úřadu. Když zkusíte říct někomu, kdo je 30 let v FBI, že drogy najednou nejsou prioritou, to je pro takové lidi existenční hrozba. Musíme se zamyslet nad skutečným nebezpečím některých z těch drog. To smrtelné nebezpečí návykovosti. Ten chaos, který rozděluje rodiny a ničí děti a kariéry. A říká se, že bychom měli ustoupit a být liberálnější, jenže je to jeden druh přístupu. Musíte se u toho podívat na příčinu a důsledek. Když uděláme tohle, co se potom stane dál? Naše federální vláda na tyto trhy proniká a zavírá je, ale nové se otevírají dál. Tenhle biznis vydělává příliš a další místa se budou dál otevírat a takhle to půjde dokola. Jsme tým a spolupracujeme na tom od začátku.
Mě to v mnoha ohledech ovlivňuje stejně jako Lynn, ale já nemusím mluvit s reportéry. Prostě jsme to tímhle způsobem nastavili. A funguje to. Je dost těžké, když je někdo, koho milujete ve vězení. Ale celá ta věc s médií je rozhodně stresující. Už dlouho jsem si byl vědom toho, že média nevykreslují celý příběh, že je podáván pokřiveně. A s Lynn se společně snažíme tohle napravit. Ross je ve vězení už rok a podařilo se mu vyhnout násilí, i když jeho kolem něj dost. Určitě díky tomu dospěl. To, že ho to prozatím nějak vážně nepoznamenalo, to už něco vypovídá. Zdá se být vážnější. Víte, v sásce je hodně. Má dobrý pocit z toho, že jsme získali čas. Musí projít horami dokumentů. A měla jsem trochu pocit, že mu dochází čas. Ty dva přidané měsíce jsou pro něj klíčové, to slovo použil on. Takže si myslím, že má pocit, že je mnohem lépe připravený. Říká, že je na proces připravený. Je připravený do toho jít a vyhrát. I já jsem za ten poslední rok dospěl. Dospěl jsem ve svých názorech v oblasti etiky a politiky. To, když jsem začal zjišťovat, co válka s drogami způsobuje, tu tragédii, tolik lidí se ustalo obětí drogové války. Je to chaos, ale je tu příběh, který stojí za vyprávění. A my nyní máme platformu, z kterého můžeme vyprávět. Je tak zvláštní, že tohle všechno děláme. Je to rozptýlení, ale také výzva. A člověk chce udělat tu správnou věc a všechno to dělá pro Rose. A pak za ním jdeme, objímáme ho a povídáme si s ním a držíme ho za ruku a je to prostě náš Ross. Je těžké vidět ho tam uvnitř. Návštěvy ve vězení jsou velice emocionální zkušeností, protože máte na jednom místě takové množství rodin, které mohou toho, koho milují, vidět na jednu hodinu týdně. A tak se navzájem nasávají. A sedíte v místnosti, kde je vedle sebe namačkáno 150 lidí. A atmosféra je protchnutá emocemi. Je to velice, velice dojemné. Vězni se mezi sebou segregují. Ale když přijde čas návštěv, žádná segregace podle rasy neexistuje. Jsme jen skupina 150 lidí se zlomeným srdcem. Ze všech Snowdenových odhalení bude mít nejdlouhodobější dopad informace, že Národní bezpečnostní agentura podrývá kryptografické standardy a je internet méně bezpečný. Toto odhalení, tyto články, zradikalizovaly celou novou generaci kryptografů, novou generaci informatiků, která se nyní věnuje budování nástrojů, jež dokáží odolat násilnému vládnímu dohledu. Viděli jste naše Wi-Fi z Barclayho banky? Mají rádi Bitcoin, takže nás podporují. Poskytují nám Wi-Fi zdarma. Z banky. Na podzim roku 2014, když se Ross připravoval na proces, skupina hackerů, programátorů a aktivistů se sešla ve Squatu v centru Londýna. Setkání reprezentovalo další vlnu neviditelného netu, která vymýšlí nové kryptografické nástroje, které nepůjde tak lehce zastavit. Open source je neskutečně mocný. Open source má na svědomí WikiLeaks, Wikipedii, Linux, což je systém celé naší infrastruktury, Firefox, BitTorrent, Bitcoin, šifrování všech skutečných technologií a ne hloupostí, ne Angry Birds a přiblblých apek, které teď lidi vyrábějí.
Open source je také příkladem, jak se můžeme zorganizovat ekonomicky pro budoucnost, abychom mohli vytvářet produkty bez potřeby proprietárního průmyslu, bez potřeby nějakého dohledu, bez pánů a otroků a chůviček. Nestačí jen vytvářet nástroje, které zajistí naše soukromí. Nestačí jen psát revoluční výzkumné zprávy a vytvářet úžasné kryptografické primitivy. Musíte je dostat do rukou uživatelů. A já si myslím, že v budoucnu nástroje typu Tor, OTR, PGP, Bitcoin budou vestaveny ve službách a aplikacích, které budete používat, aniž byste to věděli. Chceme dát sílu jednotlivci, ochránit malého člověka. Centrální autoritě nevěříme. Věříme ve svobodu informací. Nejdřív jsme měli centralizovaný drogový trh, Silk Road. Ten nám vláda uzavřela. Potom se objevil tucet různých centralizovaných trhů s drogami. Takže při té svojí hře zavřeli jeden trh a teď jich mají tucet. A nyní vstupujeme do říše, kde je obchod s drogami decentralizovaný, bez nějakého dohlížitele. Co asi hodlají udělat? Budeme dál pokračovat v práci, i když jde o distribuovanou síť. Agenti pracují nepřetržitě, jak ze státních, tak z místních bezpečnostních agentur. A každý týden zatýkáme nové lidi. 6. listopadu 2014 represivní složky po celém světě zahájili koordinovanou akci s názvem Operace Onimus, při které zavřeli stovky skrytých internetových stránek. Kryptograf Bruce Schneier mi jednou řekl, víš, v téhle hře na kočku a na myš sice myš nakonec vyhraje, ale všechny kočky se přitom nažerou. Myslím, že to vidím podobně. Tahle hra bude pokračovat pořád. Oni reagují na nás. Což je v pořádku. Ale jednou zareagují a zase řeknou, tohle je naše nová obrana, přes tohle se nedostanete. Tak si prostě sedneme a budeme tak dlouho šťouchat, až se přes ní dostaneme. Vždycky vyhrajeme. Vím, že kryptografové teď píšou jakousi automatickou Silk Road. Jde o model, kde není individuální administrátor potřeba, protože v tom byl ten slabý článek. Z technického hlediska je to v pořádku. Jenže tam chybí... Já nevím, nechci z něho dělat hrdinu. Nechci říkat, že byl hrdinou, ale strašlivý pirát věděl, co je v sázce a byl ochoten dělat věci, které většina libertariánů není, protože on to myslel vážně a takový měla Silk Road význam. 3 týdny před soudem náhle vypluly na povrch okolnosti vraždy na objednávku. Obžaloba prohlásila, že vzhledem k těmto obviněním neprozradí Rossově obhajobě totožnost svých svědků. Obhajoba na to odpověděla, že takové použití neprokázaných zločinů je předpojaté. Bylo svoláno slyšení, které mělo tuto věc řešit. Soudkyně rozhodla, že někteří ze svědků budou obhajobě představeni až těsně před soudem. Toto rozhodnutí založila na svém prohlášení, že Ross by mohl zastrašit či dokonce zavraždit lidi i z vězení. Když se to stalo po nějakou dobu, jsem si říkal, nezáleží na tom, co si myslíte. I tak je nutno říct, že je ten muž vrahem a že mu jde jen o vlastní zisk. A také trpěl neúctou k lidskému životu. Je lepší ho vykreslit takhle, než jako mučedníka války s drogami. Podle mě bude těžké docílit spravedlivého soudu. Člověk by měl být považován za nevinného, dokud není prokázán opak. Se všemi důkazy a všemi těmi historkami, které byly napsány, bude asi těžké najít lidi, kteří by tím vším nebyli ovlivněni. Den před zahájením procesu jsem od Rose dostal písemné prohlášení. Bylo to nejbližší, co připomínalo skutečný rozhovor. Celý svůj dospělý život jsem se snažil být pozitivní.
dnes je to ještě důležitější. Proti mně stojí velmi mocný soupeř. Víte, bylo by jednoduché si myslet, že je situace beznadějná a vzdát se. Ale není. Není beznadějná. Nikdy se nevzdám naděje na to, že budu zase svobodný. Tento případ může mít dopad na budoucnost internetového soukromí. Dnes zazněla úvodní prohlášení. První svědek, zvláštní agent vnitřní bezpečnosti, který před několika minutami opustil svědeckou lavici, vypovídal takto. Tisíce obálek s drogami. Asi všichni byli překvapeni tím, že Ross Ulbricht a jeho právníci vzali celou věc k soudu, namísto toho, aby se dohodli. A dnes jsme viděli proč. Mají totiž celkem přesvědčivou a zcela odlišnou verzi toho, jak se případ odehrál. Je to teorie, kterou jsem ještě neslyšel. Dreitl tvrdí, že Ross sice založil Silk Road, což samo o sobě je úžasné přiznání, ale že jejím skutečným provozovatelem je strašlivý pirát Roberts, který na Rosse ušil boudu. Ale vlastně jsem to mohl čekat. Když jsem totiž v červenci 2013 dělal se strašlivým pirátem Robertsem rozhovor, řekl mi, že Silk Road nevytvořil, ale že ji získal od jejího zakladatele, že šlo o něco jako převod majetku. FBI tvrdila, že to byl Ross Ulbricht, kdo mi lhal. Jestli to lež skutečně byla, vyžadovalo by to spoustu předvídání a plánování, jako nějaká úžasná hra v šachy nebo tak něco. Během soudu představila obžaloba jako důkaz deník, který si rozvedl na svém notebooku. Popisoval zde, jak byl do Silk Road zapojen a že bitcoiny zabavené z jeho notebooku pocházely přímo ze stránek. Obhajoba oponovala, že Ross Silk Road po jejím založení opustil a že deník i bitcoiny byly do jeho notebooku nastrčeny. Andy, vy jste se strašlivým pirátem Robertsem vedl rozhovor. Jaké důkazy ho spojují s Ulbrichtem? Během prvních týdnů tohoto soudu jsme viděli, že obžaloba staví na velmi pevných základech. Jakmile mu zabavili notebook, zjistili, že si vedl deník. Jeho obvajci tvrdí, že tomu tak není. Zdokumentoval roky spravování těchto stránek. Takže ten případ je jasný a pro Ulbrichta bude hodně těžké z něj vyváznout. Dole v hlubokém webu máme oblast, kde se podle vlády tento mladý muž rozhodl rozběhnout obrovské nelegální drogové impérium. A to potřebujeme zastavit rychlou a jistou žalobou. A to tím nejzazším trestem. Dreitl měl v plánu odhalit, že důkazy vlády ukazují na to, že z provozování Silk Road bylo podezřelých několik osob. Během křížového výslechu Der Jägiena se Dreitlovi podařilo odhalit, že tento agent dlouho podezíral někoho jiného z toho, že je strašlivým pirátem Robertsem. Dokonce požádal o povolení k domovní prohlídce. Obžaloba proti těmto otázkám znesla námitky s tím, že jsou zavádějící. Soudkyně námitce vyhověla a zakázala Dreitlovi klást vládním svědkům dotazy týkající se alternativních podezřelých z vládní evidence. Když přišla řada na Dreitlovu obhajobu, měl v úmyslu nechat znalce, aby vysvětlili, že díky komplexní technologii šifrování a kryptoměn není snadné dokázat, že deník a bitcoiny Rossovi patřily. Obžaloba vznesla námitku, že tito svědkové měli být ohlášeni již dříve a že jejich výpovědi nejsou pro porozumění poroty zásadní. Soudkyně se znovu postavila na stranu obžaloby a prohlásila, že tento případ nevyžaduje zvláštní vědomosti.
Bez svědectví znalců a možnosti kladení otázek vládním zaměstnancům ohledně jiných podezřelých byla celá Drejtlova obhajoba účinně zablokována. Další den byl soudní proces u konce. Soud s Rossem Ulbrichtem vyvolal více otázek, než nakolik jich odpověděl. Zjistili jsme celou pravdu o případu Silk Road? Stane se případ precedentem k prohledávání digitálního vlastnictví Američanů bez povolení? Ať se již stane cokoliv, bylo jasné, že pád Silk Road nebyl koncem, nýbrž začátkem jedné kapitoly. A hnutí za vytvoření nástrojů a služeb pro soukromí na webu je nyní silnější než předtím. Soud s Rossem Ulbrichtem ukončilo rozhodnutí poroty, která ho shledala vinným v 7 různých bodech obžaloby. Mimo jiné se jednalo o 3 drogové přestupky, počítačové hackerství, praní špinavých peněz a dokonce i vedení kriminální organizace. Čelí minimum 30 let za mřížemi. My všichni tady budeme souzeni za věci, které nemají fyzickou podobu ve skutečném životě. Jde jen o věci na internetu, které byly stvořeny, zakódovány, upraveny, přesunuty, nabourány. Byl soud spravedlivý? Ne, to si nemyslím. Při čtení rozsudku zaznělo slovo vinen 7x. Ross jen zíral přímo před sebe. Nevím, co se na jeho tváři zrcadlilo, ale potom se otočil ke své rodině s takovým srdcerevným, klidným úsměvem. Sice neplakal, ale mrkal. Opravdu hodně. A když ho odváděli, jeho matka jen řekla, to není konec. A to bylo všechno. Důkazy proti Ulbrichtovi byly tak silné, zatímco Drejtlovou strategií bylo křížově vyslechnout každého vládního zaměstnance a uhrát to na alternativní příběh. A když mu to soudkyně zatrhla s tím, že musí omezit křížové výslechy na rozsah původních otázek vlády, zatrhla mu i to, aby vyprávěl nějaký jiný příběh. Jsme mnohem lépe informovaní než zbytek světa. S Joshem jsme se během posledního roku a 3 měsíců pravidelně setkávali. Víme, že byl přesvědčen, že by mohl případ vyhrát díky křížovým výslechům. Víme, že vládním svědkům nebylo umožněno vypovídat. Byli jsme v soudní síni a viděli jsme, co se tam stalo. Tu travestii, tu příšernou obstrukci spravedlnosti, ke které tam došlo. 5000 stránek důkazních materiálů vlády se týkalo jednoho jediného svědka, Jareda Der Yegiena. A nic z toho nebylo povoleno. 5000 stránek, které byly na obhajobu hozeny 10 dní před soudem. A týden před ním pak dalších 2500 stránek. Bylo tam plno důkazního materiálu zprošťujícího Rosse viny, který nebylo povoleno použít. Týden před začátkem procesu přišel obrovský štos důkazních materiálů o tisících stránkách, který mohl pomoci prokázat Rossovu nevinu. Soudní síni ale nebylo povoleno k němu vůbec přihlédnout. Ten případ by pak byl úplně o něčem jiném. Takhle to byl soud, k němuž nedošlo, protože byla vyslechnuta jen verze příběhu obžaloby. Jak je to tedy s nabouráním serverů Silk Road? Stane se to precedentem? Tak daleko jsme se nedostali. Nedošlo ani k veřejnému slyšení, kde by FBI musela říct, jak se to stalo, s tím, že by se pak rozhodlo, zda to bylo legální. To je z právního hlediska možná jedna z nejvíce frustrujících věcí na tomto případě. Že se americké vládní složky nabouraly do cizího serveru, předpokládám, aniž by k tomu měli povolení, a bez problému jim to prošlo. A nikdo se ani nesmí na nic zeptat. A jak to zvládá Ross? Je neskutečný. Zvládá to o tolik lépe, než bych to zvládal já. Nedokážu si představit, jak by si poradil s tím, čím si prochází a čemu musel ten poslední rok a 3 měsíce čelit. Modlíme se, aby se tím nenechal zdecimovat.
Vypadá to, že Ross Silk Road vytvořil a že ji spravoval online. Vlastně to beru tak, že to vláda prokázala. Ale Ross Ulbricht je fascinující postavou. Nebyl pouhým kybernetickým zločincem. Nebyl to jen drogový lord a vůdce zločinné organizace, jak ho vykreslují ta obvinění. Byl to také idealista. A myslím, že budu až do konce života rozpolcený kvůli přednostem Silk Road a Rosse Ulbrichta jako člověka. Asi nikdy nebudu schopen dojít k nějakému závěru. 25. března 2015 bylo vzneseno trestní oznámení proti dvěma bývalým agentům z Baltimoru. Mimo jiné i proto, že ze Silk Road převedli více než $1 milion v bitcoinech na své soukromé účty. Vláda Ulbrichtově obhajobě nedovolila adresovat toto kriminální vyšetřování během soudu. 29. května 2015 byl Ross Ulbricht odsouzen na doživotí. Máš ještě další otázky? Jo, budoucnost. Výhled do budoucna. Co budeš dělat příštích 5 let? Jednou větou. Baví mě to hodně, takže jedna věta asi nebude stačit. Jsem si celkem jistý, že v příštích 5 letech budu chtít založit rodinu. A taky potkat nové přátelé a blízké lidi, co budu mít rád. Chci se zaměřit na větší propojení s lidmi. Výborně, a co příštích 20 let? 20 let. Tou dobou chci nějak zásadně a pozitivně ovlivnit budoucnost lidstva. Myslíš, že budeš žít věčně? Myslím, že to je možné. Myslím, že bych v nějaké formě tou dobou mohl žít věčně. Vždyť technologie se vyvíjí tak rychle. Doufám, že u toho budu. Skvělý. Jednoho dne bychom mohli být zářivým paprskem naděje pro utlačovaný lid. Vždyť již tolik utlačovaných nebožáků zde nalezlo útočiště. Stane se to přes noc? Ne. Stane se to za jeden lidský život? To nevím. Stojí za to bojovat do posledního dechu? Rozhodně. Jak byste mohli udělat cokoliv jiného, když víte, co je možné? České znění připravili Filip Jančík, Radek Kuchař, Oldřich Hajlich, Ivo Novák, Radek Hope, Zbyšek Horák, Radana Hermanová, Bohuslav Kalva, Tomáš Juříčka, René Slováčková, Petra Tišnovská a další. Překlad Jana Bauerová, dramaturgie Hana Pernicová, zvuk Tomáš Říha, produkce Libuše Vicová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Martin Kott. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2016.